Přátelé, takhle se čeřínkuje, jo? Kdybyste to náhodou nevěděli, tak tomu se říká čeřínkování. Podívejte, jaký tisíce krásných rybiček tady jsou. Ukáž. No nádhera. Kolik jich tady je, Martine, tak říct? Tak 2000 to bude. Ale v celém bazénu. No. No, tady jich je hromada ještě. Hromady, hromady, hromady. 2000 krásných šubunky, no. Za pouhých 20 korun. Přátelé, za pouhých 20 korun. Kdybyste někdo chtěli. Jo. Jako jednoho vám posílat nebudeme, jo. Ale kdybyste jich chtěli třeba 50 nebo tak. Není problém, vůbec žádnej.